아, 떨려도 우리 지났지, 응? 좋아. Jsem taky na to neviděl, taky si chci stát. Ale říkám skoro. Tadle jediná skadla bych chtěl vylepšit. Čeká na příští rok Brailovo písmo. To jsem prostě nedal. Stáří. To na mě podepsalo trošku. Štědrý večer nastal, to
Ne, můžou. Nečekali jsme to. Ale když jinak nedáte, nemáme nic připraveného. Vy to dáte z Partesu. A co třeba takhle narodil se Kristus? Úplně náhodou mě to tak napadlo. To je nějaká nová. Zrovna jde, že novinka. To je novinka. Novinka. Přesně. To by nebylo špatný, to by se mohli umět. Náhodou tady je? Náhodou jednu mám, že? Oh.